V našem dnešním videu se podíváme na 5 nejčastějších formálních chyb, které se objevují v diplomkách, v bakalářkách a v dalších typech kvalifikačních prací. Pojďme na to. První taková typická chyba je spojená s psaním procent. Ať už ta procenta píšeme v grafech, nebo je píšeme i přímo třeba do textu, tak velmi často děláme chyby v psaní procent a v praxi to vypadá třeba takto. Jo. Podívejme se na slide, máme před sebou příklad dvou grafů, máme tam koláčový graf, máme tam nějaký sloupcový graf a podobně. A je tam napsané vždycky to číslo, jo, potom je tam zatím je napsané procento, jo, a takto to na té obrazovce vypadá. Jo. Tenhle způsob zápisu procent je ale špatně. Jo. V češtině to je chyba, je to špatně, protože v češtině rozlišujeme situace, kdy před tím symbolem procento je mezera a když tam ta mezera není. To jsou různé situace. Jo. Takže pojďme, podíváme se na to a zkusíme si to vysvětlit. Tak. Máme třeba příklad 10 mezera a symbol procenta a 10 bez mezery a symbol procent. Jo. Pokud píšeme 10 mezera a procento, tak to znamená 10%. Tak skutečně ta mezera způsobí, že označujeme to dané procento 10%. Ale když tam tu mezeru neuděláme a napíšeme to bez té mezery, tak vlastně vytvoříme výraz 10%. Takže začínáme vytvářet nějaké přídavné jméno. Takže vidíte, v tom je ten rozdíl. Tím pádem je potřeba dávat si vždycky pozor na ty texty a vždycky tam tu mezeru vsunout, jo, opravit, dát jí tam, aby to bylo správně. Protože samozřejmě ten správný způsob zápisu by potom v tom grafu vypadal takto. Máme tam to číslo, máme tam mezeru a máme tam procento. Takže psaní s mezerami, to je správně, to je v pořádku. Samozřejmě v tenhle moment spousta z vás, kteří třeba používáte Excel nebo nějaký jiný podobný program pro generování grafu a statistiku, tak zjistíte a narazíte a budete mě argumentovat, ale já to neumím nastavit, jo? Protože standardně, když děláte grafy v Excelu, tak on vám tam ty mezery nedává, on vám generuje skutečně všechny ty grafy, tabulky a podobně bez mezer. Jo? Tak samozřejmě nic není ztraceno, já jsem vám schválně na svém blogu na webových stránkách kopeckýkamel.cz napsal článek, jak dostat v Excelu do grafu mezery před procenta, takže je tam návod, jak to udělat, jo? Jak ve třech krocích jednoduše nastavit ten Excel tak, aby nám generoval ty grafy, které jsou v pořádku. Takže doporučuji, pokud tápete, pokud vám to fakt nejde nastavit, pokud vám tam ta mezera nejde dostat před to procento, zkuste se podívat na ten blog a věřím, že vám to pomůže a že se vám podaří tam správně tu mezeru nastavit. Jo? Takže pamatovat si u grafu problém s mezerami. Tak, další formální chyby se objevují u psaní výčtů, nejrůznějších druhů výčtů, protože v diplomkách samozřejmě používáme výčty. Zase se podíváme na to, jak takový typický výčet vypadá, je to třeba tento příklad, jo. Každý pedagog by, teď je tam dvojtečka, a teď je tam napsané, měl znát svůj obor, měl umět vést třídu, měl by být empatický, měl umět odpočívat a tak dál, jo. Samozřejmě tento způsob zápisu výčtu, kdy tam jako naflákám na každý ten řádeček tu samostatnou část a nijak od sebe ty celky neoddělím, tak ten je samozřejmě špatně, jo. Takže takto se výčty nepíší, protože u výčtu si musíme uvědomit, že výčet to je vlastně věta, jo. Když si ho představím, to je nějaká věta, ať už věta jednoduchá nebo souvětí, a vždycky výčet musí končit tečkou a ty jednotlivé věty musí být něčím odděleny v tom výčtu, jo? Ideálně čárkami, středníky nebo něčím podobným. Jo? Takže musím vždycky ty jednotlivé části výčtu oddělovat, no a správně se ty výčty dají zapsat dvěma základními způsoby. Ten první způsob vypadá takto. Jo? Každý pedagog by, teď začínám pěkně malým písmenem, napíšu první řádek toho výčtu, pak udělám čárku nebo středník, další řádek, čárka a za posledním řádkem udělám tečku. A ve výsledku jsem vlastně vytvořil souvětí, že jo? To má to velké písmeno na začátku a ty jednotlivé věty jsou vlastně odděleny čárkami. Jo? Takže takto se píše výčet. Jo? Klidně můžu používat to malé písmeno na začátku toho řádku, to problém není, jo? Chová se to vlastně, jak kdyby to byla věta v souvětí, ale pamatovat si, pokud to píšu tímto způsobem, nakonec musí vždycky být zařazena tečka. No a existuje ještě varianta 2, kdy jednoduše každou tu část toho výčtu rozložím do samostatné věty. Takže to napíšu takhle. Každý pedagog by, a teď tam napíšu, měl znát svůj obor, na začátku těch řádků je vždycky velké písmeno, na konci je tečka. A každý ten řádek se vlastně chová jako samostatná věta. Jo, takže i toto jde, tady se to moc nehodí, ale samozřejmě v jiných typech výčtu by to šlo zapsat i tímto způsobem. Jo, pokud třeba jeden ten bod toho výčtu bude mít toho více, bude tam více slov, bude tam více
více třeba i těch vět a podobně, ale tak to je to správně prostě pamatovat si na začátku dát to velké písmeno, nakonec dát tu tečku, jo, takže tak to se píší výčty, tak to funguje s výčty. Tak, je to jasné, že jo, podíváme se rovnou dál na další jevy. No a ty další jevy budou spojené s psaním mezer, jo. Pro některé z vás si říkáte, to je banalita, já ty mezery umím perfektně psát, jo. Ale spousta z vás chybuje především tam, kdy se píše mezera a třeba závorka, mezera a dvojtečka, jo. Nebo třeba mezery, když chci napsat nějaké datum, když chci napsat nějaký rok narození, jo. Nebo chci prostě zachytit něco takového, jo. Takže podíváme se pro jistotu na psaní mezer, protože velké množství chyb se objevuje právě v této oblasti, jo. Dáme si pár příkladů, jak to s těmi mezerami je. A ukážeme si příklad, jak se tady píše mezera třeba u závorek. Napsal jsem vám tady větu, napsal jsem ji dvěma způsoby a ten jeden způsob je ten, kdy jsem do té závorky umístil mezeru. Takže jsem napsal závorka, mezera. A teď jsem napsal mrkvičku, salát, papriku, kukuřici, mezera a konec závorky. No a pak jsem napsal druhý způsob, kdy jsem tam žádnou mezeru za tu závorku nedal. A teď co je správně? Jo. Samozřejmě správně ta druhá varianta, jo, ta varianta bez mezery, jo, mezera se píše před tou závorkou, ale jakmile tu závorku zahájím, tak za tím zahájením se nepíše žádná mezera, ta se vždycky píše až za tou konečnou, jo, závorkou, jo, za tím slovem kukuřice, konec závorky, tam můžu tu mezeru napsat. Takže pamatovat si, uvnitř závorek se žádná mezera na začátku nepíše a nepíše se ani za tím posledním slovem, jo, které je uvnitř těch závorek. Takže pamatovat si, tak to se to píše u těch závorek. Další problém bývá s dvojtečkami, jo, zase hodně podobná situace, stejný problém, stejná věta, jednou mám dvojtečku, před kterou je mezera, po druhé mám dvojtečku, kde žádná mezera není napsaná, no a samozřejmě správná je ta varianta 2, takže před dvojtečkou se v tomto případě jako nepíší žádné jako mezery, jo? Prostě před dvojtečkou se nepíše mezera, ta se píše až za tou dvojtečkou, tak jak vidíte v tom druhém příkladu, takže pamatovat si, jak se ty mezery používají a píší. No a já jsem říkal něco o těch datech, jo, takže se zkusme podívat i na to, jak se píší data, protože představme si, že chceme v práci napsat nějaké konkrétní datum, jo, třeba chceme napsat 1. ledna 2022 nebo 7. prosince 1974, jo, 6.7., jo, 14.15 a tak dál, chceme napsat datum. A zase je problém, že mnoho z nás si nepamatuje, nebo netuší, nebo neví, jak se v těch datech píší mezery. Jinými slovy, jestli se za těmi tečkami v tom datu skutečně píše mezera, anebo nepíše. Jo? Jak to vlastně je? Jo? Takže zase si zopakujeme takovéto pravidlo, v kterém velmi často chybujete. Samozřejmě, když píšeme data, jo, datum narození, nějaký konkrétní den a tak dál, tak vždycky za těmi jednotlivými těmi členy, jo, za tím dnem, za těmi měsícem a podobně, za těmi tečkami vždycky píšeme mezery. Jo. Existuje sice výjimka, která je úřední, kterou tady zmiňovat nebudu, kterou byste si museli najít v příručce, ale v běžných textech, v běžných odborných textech se skutečně píše to datum tak, že používáme mezery za těmi jednotlivými tečkami. Jo. Takže pamatovat si, tímto způsobem se píší data vždycky s mezerou. Tak. Jdeme dál. Další problém, a ten je typický a velmi často se objevuje v diplomkách, bakalářkách, psaní slova vis. Jo? Představme si, že máme větu, je tam třeba věta bližší informace, vis strana 210, a teď se nabízí otázka, jo, vis, jestli se zatím vis píše anebo nepíše tečka. Jak to vlastně je? Píšeme vis s tečkou, anebo píšeme vis bez tečky, jo? Že spousta z nás si myslí, že to vis je něco jako zkratka, jo? Že to je něco jako a podobně, a tedy a podobně, jo? Tak se na to pojďme podívat. Tak samozřejmě správná varianta je varianta vis bez tečky. Protože to slovo vis, to je vlastně rozkazovací způsob od slovesa vidět. Není to žádná zkratka. U běžných zkratek samozřejmě tečky píšeme. A tedy tečka. A pod tečka, např tečka, tam je to jasné, tam se ty tečky píší, ale tohle není zkratka. Tohle je slovo, je to prostě jenom rozkazovací způsob, takže za vis žádné tečky nepsát, jo? Nechat to bez tečky, tak jak vidíte správně teď v tomto příkladu nahoře. Jo, takže vis vždycky bez tečky. Podíváme se dál a podíváme se na problém, který je spojený s pomlčkami a se spojovníky. Asi víte, že
Existuje znaménko, které se jmenuje spojovník a znaménko, které se jmenuje pomlčka. Tato znaménka se liší jednak délkou, jo? Spojovník je krátký, když to pomlčka je dlouhá. Pomlčka, pokud byste chtěli napsat pomlčku, tak máte dokonce ještě dvě varianty. Je kratší pomlčka, delší pomlčka a píše se to tak, že napíšete Alt plus 0150 na numerické klávesnici a naskočí vám ta jedna pomlčka. Kdybyste napsali Alt 0151, tak vám naskočí další pomlčka. Zkrátka dobře, ten rozdíl je formálně v délce, ale také v tom, kde se to použije. Kde se použije spojovník a kde se použije pomlčka. Tohle téma je velmi široké, takže doporučuji, zkuste se podívat do internetové jazykové příručky přímo na to heslo, které vidíte tady dole, takže zadejte si ten odkaz a vypadne vám heslo spojovník a pomlčka. A já bych chtěl ukázat takový jeden problém, který se právě s tím spojovníkem a pomlčkou pojí, a to je právě psaní kalendářního data ve významu až. Od do. Takže teď nebudeme psát datum, kterým bychom označovali konkrétní den, ale podíváme se na to, jak se píše nějaký interval, jak se píše datum, které je od do. Jo. Takže chci třeba napsat 1950 až 1990, nebo chci napsat 2001 až 2010. Tak na slajdu zase vidíte dva způsoby zápisu. Jeden ten způsob je, že tam dám pomlčku a z každé strany té pomlčky dám mezeru. Druhý ten způsob, že tam žádné mezery nejsou. A teď co z toho je správně. Jo. Samozřejmě správně je ta varianta, kdy kolem pomlčky nedávám žádné mezery, protože u jednoslovných výrazů, pokud je prostě na každé straně před tou pomlčkou a za tou pomlčkou vždycky jenom jednoslovný výraz, jo, tak se tam žádné mezery nepíší. Takže když napíšete narodil se nebo vládl od 1907 do 1927, jo, tak tam žádné mezery u té pomlčky nebudou, bude to napsáno bez těch mezer. Jo. Ale pozor, kdyby ten výraz byl víceslovný, kdyby tam bylo prostě více slov, kdyby tam bylo třeba vládl od 1. října 1901 do 1. listopadu 1901 a bylo to napsáno skutečně jako více slovy, 1. třeba 9. 1901 až 1. 10. 1901, jo, tak potom by tam ty mezery byly. Jo. Tyto mezery se nepíší pouze tehdy, pokud jsou tam fakt jednoslovné výrazy, jo, když tam jednoslovný ten výraz. Ale kdyby to byly víceslovné výrazy, tak už tam samozřejmě ty mezery mít bohou. Nevím, jestli jste to zdali, tohle pravidlo, zase doporučuji, podívejte se do příručky, ale je to takto a v těch pracech se velmi často setkávám s tím, že studenti právě píší kolem ty nadbytečné mezery. Tak, takže tolik psaní kalendářních dat ve významu až. No a my se podíváme kousek dál a to je interpunkce. Jo, samozřejmě interpunkce je strašně široké téma, které se mi určitě nevejde do této, chtěl jsem 15-minutové videoprezentace. Každopádně samozřejmě všichni se asi uvědomují, že interpunkce je velmi těžká, je to pro některé z nás je to peklo, jo. V diplomkách narážíme pravidelně na různé chyby v interpunkci, někdy je to prostě nějaký překlep, neuvědomíme si, jak ta věta je poskládaná a tak dál. Takže interpunkce je peklo. Já vám samozřejmě nebudu ukazovat všechny ty různé příklady spojené s interpunkcí a chybami, které jsou v diplomkách, protože to bychom tady byli další dvě hodiny. Já zkusím ukázat třeba jenom jeden příklad, jo, za ty všechny, a to je třeba psaní poděkování. Jo, když píšete práci, tak na úvod určitě, v některé úvodní pasáži, v nějaké úvodní kapitole, píšete poděkování. Poděkování lidem, kteří vám pomáhali, poděkování vašemu vedoucímu. No a pozor na to, řada z vás si nepamatuje, že pokud ten člověk, kterému děkujeme, třeba v našem případě MGR Petr Novák PhD, tak pokud ten člověk má titul nejenom před jménem, ale i za jménem, tak ten titul za jménem se musí oddělit s obou stran čárkami. Jo? Jinými slovy, musí tam být čárka. Jo? Zase velká část z vás za tím druhým titulem žádnou čárku nepíše. Jo? Takže pamatovat si na interpunkci, je to fakt problém, doporučuji, až budete psát nějaké diplomky, bakalářky, skutečně nechat si někoho jiného, aby to po vás přečetl, aby vám opravil ty chyby, protože sami jako autoři velmi často jako ty chyby nevidíte. Souvětí jste pětkrát předělali, už si nepamatujete, jak ty věty byly navázané, jak to s těmi čárkami bylo, nebylo, jo. Takže určitě si nechte ty práce přečíst někým jiným, někým nezasvěceným, kdo to téma třeba jako nezná, jo, ale zároveň dobře rozumí jazyku, případně si poproste nějakého korektora, nějakého jazykáře, aby vám to přečetl, aby vám ty chybičky vychytal. Tak,
To je za mě vše. Díky, že jste poslouchali, že jste se dívali na tohle video a budu se těšit zase u nějakých dalších videí. Na shledanou. A pokud se vám moje videa líbí, tak si přidalte odběr, dejte like a šiřte dál. Díky moc, mějte se hezky a pěkný den.